Na pomezí Čech a Moravy se nachází kraj Pardubický. Ano, tam se peče proslulý perník. Krajským městem jsou Pardubice a tento kraj má velice rozmanitý povrch. To máš pravdu. Od Orlických hor, Hrubého Jeseníku, přes Žďárské vrchy a Železné hory až po Polabskou nížinu. A víš, že nejvyšší horou je Králický Sněžník, kde pramení řeka Morava? Ano, já vím, ale řek tímto krajem protéká daleko víc. Labe, Svitava, Chrudimka a Ticháce. Na řece Chrudimce je i přehrada Seč, která slouží k rekreaci. Na úrodných nížinách v Polabí se pěstují obiloviny, dále pak cukrová řepa a brambory. A průmysl? Strojírenský, potravinářský, chemický a elektrotechnický. Musíme však připomenout, že v České Třebové je důležitá také železniční křižovatka. A teď trochu z nudy. Určitě má i tento kraj spoustu krásných míst a zajímavostí. Mám rád koně a zde byly založeny rovnou dva známé hřebčíny. Národní Kladrobský a Slatiňany. Kladrobský hřebčín patří mezi nejstarší na světě a je i domovem nejstaršího původního českého plemene koní. Koně starokladrubského. Kladruby a Slatiňany, tam jsou ale i zámky. A nejen tam. Litomyšl, to je zámek, kde hrál na klavír i Bedřich Smetana. A přímo v městě Litomyšl se narodil a prožil tam své dětství. Zřícenina hradu Kunětická hora má zase kouzelné pověsti. Nedaleko ní ještě můžeme navštívit perníkovou chalupku, kde žibaba peče perníčky. Tento kraj se může také pyšnit i národní přírodní rezervací Toulcovy a městské Maštale. Jsou to skalní města a jeskyně, hluboká údolí a spousta studánek i s třemi rozhlednami. A další zajímavostí je Národní geopark, Železné hory s roklemy a starými i stále fungujícími lomy nebo přírodní rezervace Zemská brána, kde řeka Divoká Orlice vyhloubila romantické údolí. Ano, je tady spousta naučných stezek, ale i při procházení tímto krajem bychom neměli zapomenout ani na pietní místo osadu Ležáky, která byla za druhé světové války vyhlazena a vypálena. Ale vraťme se ještě k krajskému městu. Je známé nejen výrobou perníku, ale i závodem koní Velká Pardubická, zámkem s dochovaným opevněním, anebo známým Východočeským muzeem. Rovněž v malebné krajině rybníků a rákosí se nachází známé lázně Bohdaneč, kde se léčily i známé osobnosti, například skladatel Leo Janáček nebo prezident Tomáš Garrigue Masaryk a Václav Havel.